Trump čelí jako první prezident USA v historii obžalobě, hrozí mu až 136 let vězení. Prokuratura ho viní z falšování účetnictví. Bývalý americký prezident Donald Trump dál trvá na své nevině. Ve svém prvním projevu po včerejší obžalobě uvedl, že se nedopustil ničeho nezákonného. Prý jen neohroženě bránil Spojené státy před těmi, kdo se je snaží zničit. Budova soudu, New York. Jindy rozverný Trump novináře s vážnou tváří úplně ignoruje. Dveře soudní síně se zavírají. Uvnitř smí být jen několik fotografů, žádné kamery. Trump sedí na lavici necelou hodinu. Dozvídá se, že je obviněný z 34 případů falšování záznamů, které se týkají plateb k ututlání jeho nemanželských afér. Hrozí mu až 136 let vězení. Když byl v New Yorku, tak byl možná poprvé ve svém životě v situaci, kterou úplně nekontroloval. Ten výraz je takovej, jednak je se tam mísí zklamání, plus pocit, že tam vlastně vůbec nemá co dělat, že to v podstatě je pro něj velmi nepříjemný, ale i takový jako dehonestující. Po konci slyšení zamířil domů na Floridu. Cestu z letiště do jeho rezortu Mar-a-Lago lemovali stovky jeho příznivců. Z atmosféry, která zavládla v jeho sídle, by asi jen těžko někdo usuzoval, že hlavní hvězda večera ještě před pár hodinami seděla na lavici obviněných. Je neuvěřitelné, že teď náš národ upadá a ti radikální levičáci teď chtějí ovlivnit volby za pomoci orgánů činných trestním řízení. To nesmíme dopustit. Přesto nepochybuji o tom, že uděláme Ameriku opět velkou. Bylo vidět, že je to ten starý, dobrý, známý Trump, který rád napadá všechny lidi okolo sebe. Okamžitě použil strašné výrazy pro soudce, pro soudcovu manželku, pro soudcovu dceru. Mluvil velmi vulgárně. Šance, že by ex-prezident byl shledán vinným ve všech 34 bodech obžaloby, je malá. Vyloučená v tuto chvíli není ani peněžitá pokuta nebo zproštění viny. Další slyšení je plánované na 4. prosince. Filip Šusta, Televize Nova.